Tak. Ty bude, to je těžký video, kráva. Poslední, pátou nejčastější chybou, kterou manažeři dělají. Ty bude, to je tak hezký, jenom nevím, co chci říct. Manažerská největší chyba. Ahoj, já vás zdravím, moje jméno je Zdeněk Šimek a vítám vás u dalšího videa. Dnešní video je o základních pěti chybách, který dělají nejčastější manažeři. A sám mám zkušenost s tím, jaký to je být manažer, sám mám zkušenost, jaký to je vlastně vychovávat, vytvářet a inspirovat manažery a jaký je rozdíl mezi manažerem a lídrem. Protože to, co vám chci dneska říct, těch základních pět bodů je postavených na rozdílu mezi manažerem a lídrem. Manažer je člověk, se kterým já měl kdy možnost se setkat, jehož cílem je, aby měl výsledky na základě práce jeho lidí. Na to není nic špatného. Nicméně způsob dosahování těch výsledků u většiny manažerů bohužel jde cestou, kde svým lidem nadává, buzeruje je, přijímá je, vyhazuje samozřejmě, ale jde mu o ty výsledky z lidí, ne výsledky s lidmi. To znamená, manažer je ten člověk, který velmi často vnímá, že chyba, která nastane, nebo chyby, které se udělají, jsou chyby jeho lidí. A i k tomu tak přistupuje. To znamená, jakmile nastane nějaká chyba, okamžitě řekne, hele, ty za to můžeš, ty za to můžeš, ty za to můžeš. On vlastně ztrácí na důvěře u těch svých vlastních lidí, protože on je takzvaně řídí. Nikoliv, aby je vedl. To, co jsem přesvědčený, že jsou ty základní chyby mezi manažerem a lídrem, o nich si teďka povíme trošičku víc. První zásadní chyba je ta, že manažer nejde sám dopředu, ale velmi často tlačí pouze na svoje lidi, aby oni šli dopředu, aniž by on sám se posouval. Zatímco lídr jde vždycky jako první dopředu, a vlastně tím, že on jde dopředu, tak jeho lidi, ty správní lidi, ho chtějí následovat. Takže první základní chybou je nepráce sám na sobě. To znamená, někdo tomu říká self-management, vlastní vzdělání, vlastní rozvoj, osobnostní rozvoj. Je to vlastně nulová chuť pracovat sám na sobě tak, abych sebe posouval a tím pomáhal i tomu svýmu týmu. To je první velmi zásadní chyba většiny manažerů. Druhou zásadní chybou u většiny manažerů je práce s jeho lidmi. Tím myslím konkrétně to, že většina manažerů se bojí, doslova z toho mají i noční můry, že jim jejich klíčoví zaměstnanci odejdou. A víte, co tím způsobí? Způsobí tím právě přesně toto, že ty lidi skutečně odejdou. A to je druhá velmi důležitá chyba, protože lídr je ten, a já bych všem doporučoval, aby byli lídři a ne manažeři, a lídr je ten, jehož cílem není udržet ve firmě ty správní lidi. Jehož cílem je jít neustále dopředu a říká si, že ty správní lidi se k němu vlastně automaticky přidají a budou ho velmi rádi následovat. A to doporučuji i já vám, aby vy jste nedělali tuto chybu a nebáli se o to, že přijdete o svý lidi, ale inspirovali vaši lidi vaším vlastním příkladem, aby ty správní lidi se k vám přidali. Pak ta pravděpodobnost, že by od vás vaši lidi chtěli odejít, je velmi malá. Takže to je chyba číslo dvě. Třetí zásadní chybou je to, že manažer vlastně přemlouvá svoje lidi a uplácí je a xkrát prakticky, když ten člověk přijde a s tím, že se mu nechce něco, tak ho motivuje penězma a motivuje ho různýma dárkama a velmi často vypisuje soutěže hlavně o to, aby vlastně ty zaměstnanci nebo jeho lidi pracovali kvůli té soutěži. Nicméně to je jako droga. Protože lidi následně neudělají nic, pokud jim za to něco nedáte. Takže pak pomalinku, abyste i vaší asistence říkali, že má, já nevím, srovnat papíry šanony nebo vám napsat nějaký e-maily a že za to dostane o stovku navíc, což rozhodně nedoporučuju a je to třetí nejčastější chyba, kterou manažeři dělají. Zase opět doporučuju, buďte lídrem, to znamená ne člověkem, který uplácí, ne člověkem, který lidi motivuje nějakýma vnějšíma statkama, udělej něco a dostaneš tyho tady auto na měsíc zdarma a podobné věci. Buďte tací, že pokud ty lidi udělají výsledky,
které jsou nadstandardní a neočekávali jste je, nebo jste je tak trošku očekávali a jste rádi za to, že ty výsledky jsou nadstandardní, tak lídr udělá následně ten samý krok klidně co manažer. To znamená, že v momentě, kdy ten člověk udělá výsledek, tak ho ocení. Ale ne dopředu. To znamená, není to jdi něco udělat a dostaneš za to toto. Je to jdi dělat naprosto v pohodě. Máš dělat to, co máš dělat. A na základě toho, když on udělá pak to, co vy jste chtěli, nebo udělá mnohem víc, tak potom je to úplně jiný zážitek, když přijdete pro něj i pro vás. Když přijdete a řeknete, hele, za to, co jsi udělal, tady máš něco navíc. A navíc zároveň se tím nezavazujete k tomu, aby vaši lidi dělali kvůli nějakým vnějším motivacím, který vy jim vlastně slíbíte. Já jsem to v minulosti velmi často dělal a myslel jsem si, že to je správná cesta. A ona to je správná cesta pro jeden typ lidí, který ve finále neudělají nic, když vy u nich nejste, nebo když je nemotivujete těma vnějšíma statkama, který jste původně nabízeli. Takže rozhodně nedoporučuji, abyste tuhle tu chybu dělali. Říkám, je to třetí chyba, velmi častá chyba u lidí. A zase pokud nevíte si rady, můžete si zarezervovat se mnou 30-minutovou konzultaci, která je zdarma, kde můžeme probrat věci k tomu, jak se lidi vedou, jak si vůbec tým vybudovat, jak si vybrat ty správný lidi a jak se stát tím úspěšným manažerem a lídrem. Chyba číslo 4 je už se spojená vlastně s takovým jako propojením kamarádství a propojením vlastně toho biznisu. Je velmi rychlá, je svižná a asi vám nepřijde nějak divná, ale neměli byste si v žádném případě ze svých lidí dělat jako velmi dobrý kamarády, velmi dobrý přátelé, protože pokud máte někoho vést, tak vás ten člověk musí chtít následovat. A pokud si z toho člověka uděláte svého nejlepšího kamaráda, tak to bude spíš člověk, který ne, že by vás následoval, bude vás chápat, bude vás mít rád, bude s váma jako souznět, ale rozhodně to nebude člověk, který by k vám měl respekt, který by k vám měl nějakou úctu. Takže i proto dejte si na to pozor, protože znám to z vlastní zkušenosti, kdy v mém biznise se mnou spolupracuje moje přítelkyně, můj brácha, můj nejlepší kamarád. A vím, jak bylo těžké vlastně se dohodnout a shodnout na tom, kde je ta osobní hranice a kde je ta pracovní hranice. Ne vždycky to je jednoduchý. A chápu, že ne každý si chce vzít do biznisu svýho kamaráda, a nebo třeba přítele přítelkyni. Ale já to můžu doporučit, pokud si umíte oddělit tu hranici mezi tím osobním a tím pracovním. Pokud máte ve firmě lidi, kteří nejsou z minulosti vašima blízkýma lidma, neznamená to, že o nich nebudu nic vědět. Neznamená to, že nemůžeme být i mít nějaký kamarádský vztah. Znamená to, ale že musí být jasná hranice, kde vlastně začíná ten kamarádský vztah a kde začíná ten vlastně pracovní vztah. Takže to je chyba číslo 4. Poslední, pátou manažerskou chybou, kterou nejčastěji manažeři dělají, je závislost. Závislost na svých lidech. Jinak řečeno, představte si tým lidí, který má nějakou pobočku, řekněme třeba kavárnu, kde pracuje nějaký manažer a ten má v týmu 3 svoje lidi. A teďka řekněme, že jeden onemocní a druhý se chce na tu práci vykašlat, protože se dostal třeba k nějaký sám zajímavý podnikatelský příležitosti a chce vlastně skončit v této kariéře. No a teďka nejčastější chyba toho manažera je, že on je závislý na těch svých pár lidech, který v tom týmu má a vlastně buď veškerou tu práci přehodí na toho jednoho zbývajícího člověka, čímž je vám asi jasný, co se v čase stejně stane, anebo pokud se do této situace dostane, tak začne vybírat lidi, ale bohužel příliš pozdě. Protože kdyby ty lidi měl vybraný předtím a měl vlastně potenciál a zásobu budoucích uchazečů a spolupracovníků o práci, tak by se nikdy nemusel dostat do situace závislosti na svých lidech. Protože by naopak všem těm lidem řekl, hele, podívej se, do týmu přichází další člověk, tak se snaž, ať tady můžeš u nás zůstat. A ten člověk by to vnímal jako pozitivní motivaci, ne jako negativní motivaci. Zároveň takováhle konkurence, která v té chvíli nastane, je skvělá ještě v dalších věcech. Vytváříte tím prostředí a to prostředí vlastně těm lidem dodává energii na sobě neustále pracovat. Zkuste si představit takový fotbalový tým, já jsem dřív hrál fotbal, kde je 11 hráčů a jsou rádi, že se sejdou prostě na zápase. V takovém momentě je strašně těžký, fakt strašně těžký, aby
a ten těch 11 hráčů bylo motivovaných k tomu na sobě makat. Zatímco zkuste si představit, že těch hráčů není 11, ale každý měsíc nebo každý půl rok přichází do toho týmu dalších 5-10 hráčů. Jak se těch 11 současných hráčů bude chovat k tomu, aby si udrželi vlastně ten svůj post? No, nebudete muset vůbec nic říkat, protože ty lidi sami budou chtít na sobě pracovat, aby měli co nejlepší výsledky a mohli zůstat v tom týmu. Poslední takovou, řekněme, šestou bonusovou chybou, nebo spíš možná radou, a pro někoho možná i nevyžádanou, a je následující věc. Buďte na lidi tvrdí, protože pokud chcete, aby lidi měli výsledky, nemůžete jich dosáhnout společně s nima tím, že na ně budete hodný. A neznamená to být na ně zlý, znamená to být tvrdý. Tvrdý ve věcech, které po nich chcete, a milý ve způsobu, kterýma o těch věcech vlastně spolu mluvíte. Z jednoho prostého důvodu, protože cílem manažera jsou většinou výsledky, bohužel, zatímco cílem lídra je růst jeho lidí, tak pokud se chcete stát lídrem, potřebujete pracovat na růstu lidí. A to nikdy nepůjde, pokud budete s vašimi lidmi mluvit jako v rukavičkách. Takže to vřele nedoporučuji, nemluvte k ním jako v rukavičkách a spíš se snažte, aby rostli oni jako osobnosti. To bylo dnešní video, 5 klíčových chyb, které dělají vlastně manažeři. A já věřím, že se vám to video líbilo. A pokud ano, dejte like, případně dejte odběr. Můžete napsat i nějaký komentář k videu, který má být třeba do budoucnosti. Ať tak nebo tak, se vidíme příště. Mějte se.